Takže čus lidi, zdraví vás Mr. Kali a tady se nuje... Čau, Feloušek. Ty vole, to posral. Takže čus, zdraví vás Mr. Kali a tady se nuje... Feloušek! takže to je naše cestička k řece, ke stolům a lavičkám, kde budeme natáčet challenge, že jo Felix? Co? Jo. Jo? OK. Hodně se těším, ty vole. Fakt se těšíš? Jo, na cibulku. Já na rohlíku. Takže tady to je naše... Jako nový syn, viď, se strká To do je zadku. příroda naše. Ne, no naše zrovna ne. Si ji koupím jednou a budu tady běhat nahej. Koho si koupíš? Tu přírodu. Je tu přírodu. A budu tady běhat nahej. Jo, kecáš. No. A tady? Tady je první pitko! Oh, Takže Felixi, ukaž nám nějaký cvik. vole, yoga, tohle je yoga. 100 kliků, honem! Ne, vole, jak dělat jogu. Sopka, vole. Ty vole, sopka, pejsek. Ještě nějaký, ještě poslední. A to je? Sopka. Tak jdeme. A počkej tu Coca-Colu! Ty vole. Nesmíš zapomenout na náš klast, vole. Můžeme pokračovat v naší cestě. Jo. Tak co tomu říkáš, že budeme natáčet challenge? Moc se netěším na tu cibuli. Proč? Mě z ní bolí bříško. Bolí? Bude bolet. To nevadí. Ale vždycky, když mám cibuli, tak mě z ní bolí bříško. Jo. Fakt? Jo, Tady děláme rozhovor s mým kámošem Felixem. to už se říká. Jo. To se říká na začátku To videa. vlastně říkal. Takže to nevadí, takže to vystřihneme. A nyní teda jdeme na další posilku a uvidíme se tam teda za chvilku, takže zatím čau. Takže jsme tady u našich sloupků a Felix už jde na to. Felixi, předveď se nám. Může začít. Jedem. Takže, takže na druhém kůlu je Felix. Na třetím, na čtvrtým, na pátým. Tak a uvidíme se, až bude tak u 15. Ano, můžete vidět, Felix už je asi na 21. sloupku. A stejně jak spadne, protože je to lama. Já jsem to říkal. Zaklínáč. Vidíte? Drží se furt. Nebo nespat. Lidi, dívejte, už je asi na... Tam to nedokáže, a jestli ho tak vás zažaluju. Vidíte, spadnul. Už podruhý spadnul na koule. Takže jedeme dál, Felixi. Jedeme dál. Captain Morgan, No jasně, jedeme dál. skvělý s kolou. Já to zatím stopnu. Jedeme dál. Pojď Felixi, ty to dáš, pojď, já ti věřím. A jeden, a druhý. Felix nám ožral, vole. Felix, vole. Už se natěší na tu cibuli. Proto si to nedává. Počkej, kam jdeš, kundo? Ne, jo, to jo, dal to lidi. Takže teď půjdu já, uvidíme se na kůle. Takže teď jde. Mr. Kali, takže můžeme jít. Jo. Jdeme. Takhle se to dělá. Ty vole. Tvůj problém.